křičela! To Haško. To není pravda. Vyzývám tě na souboj! Ještě, že vám nevidím do očí. Musela bych vám do nich plivnout. To se nestydíte bojovat se ženou? Vy bojovali jste si rovnoprávnost, máte ji mít. A ty jí můžeš dělat sekundantku. Proč zrovna takový výraz? Proč nemůžete použít třeba přirození nebo... Sekundantka! Není milá slyšno to, co máte na mysli. Václave, nedělej také capiny. Upaluj do parlamentu. Nesu ti zpátky tvůj měsíční poslanecký plat. Ne, zůstanu tady. Tady jde o život mé milované Máni. Ni! Upaluj hlasovat, vás volá. Ne! Jen si běžte klidně hlasovat. Brzo budete vdovět. Jezus Maria, volal jste někdo policiu? Já ne, jsem kundantka. Sekundantka! Konečně jsem vás všechny načapal. Všechno mi to došlo až dodatečně, jak jste mě strašně ponížili. Těma řečičkama o bratrské lásce mě, poctivého obchodníka s topnými oleji. Teď budu zlej. Udělám z tebe ražničí. Ty poslanecký daňožroute! Vyber si zbraně! Paroháči! Marcelo? Meč! Ne! Taky dobře! Utlučují holí jako zmy! Myslela jste, že se budeme píchat, rozňovisko! Jezus Maria, tuž v tým případku běžím na hrad bez prodlení podat zprávu panu prezidentovi o tom božím dopuštění! Pane prezidente! Na střech! Pídáci! Pauza! Pauza, přátelé! A když je pauza, tak vždycky vyprávím fór! Pojďte! Do obchodu s dámským prádlem přijde taková mladá dívka a kupuje si sedmery dámské kalhotky. Prodavač se tak na ní zadívá a říká, a proč zrovna sedmery? A ona říká, ale přece pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota a neděle. Za ní je na řadě taková šnědá korpulentní dáma a říká, já bych chtěla čtvrty kalhotky. Prodavač říká, madam, nic mi do toho není, ale proč zrovna čtvrty? A ona říká, no přece. Jaro, léto, podzima, zima! Líbilo! Copak je to s vámi? Pojďte ke mně. Nic si z toho nedělejte. Ta pistole jí není nic platná. Znám tu ženu důvěrně. Nemá kulky. A já mám imunitu. Ha. Víš, kam si můžeš strčit tu svoji imunitu? No kam? Do nejzaměstnanější části tvýho těla. Do hlavy. Přátelé, to je hodin. Bylo mi s vámi dobře, ale budu muset. Spěchám do Říma, Pavel Nedet má benefici, končí kariéru, je mu 70. Arrivederci! Arrivederci! Ježiš, jene, to je ta chvíle. Ježiš, já se zasím. Vás to nějak vzalo, pane poslanče, vás to vzalo? Já jsem se úplně... Já to tady cítím, já ano, ano. To je trapný. Pane, no, je to trapný, pane poslanče, ale nic si z toho nedělejte, pan prezident je na to zvyklý. Víte, hlavně se tady moc nevraťte, jak to z vás nepadá na podlahu. Cítím, že víte, co se sluší a patří, když přijde hlava státu. U mě to není to, co myslíte, pane prezidente. Co to je za hnus toho? Pane prezidente, já jsem tak šeredná vylezla z maminky a ještě k tomu mám tík a kulhám a smrdím, pomozte mi. Jsem prezidentem všech, i těch, co děsně smrdějí. Občanko,
Hlasovala jste pro vstup do NATO, do EU a pro radar? Ano. A také jsem přispěla na konto Míša, Gamanůž, Paraple, hovězí maso pro Indy a vepřové maso pro muslimy v Sarajevu. Vidím, že jste spořádaná občanka. Skočte si do hradní nemocnice a řekněte, ať vám Maté něco píchne. Neděkovat, ne, foj, jen mi napíšte. Já. Víte, co říkal Sarkozy v rudým koutku v Bruselu? Ale já, prosím, já se na to strašně zvědavý, ale já bych ho zapomněl, pojďte. Přátel, znáte ten for, jak se narodí to geniální dítě? Ne. No, tak já jsem si to myslel. Narodí se jedný rodině geniální dítě, který umí předpovídat budoucnost, jo? Chlapeček leží v kostýlce, najednou vyplivne dudlík a řekne děda, děda a umře dědeček. Za týden zase kolem rodina, on vyplivne dudlíček a řekne bába, bába a umře babička. Teď už všichni jsou na nervy, kdo půjde další na řadu. Za 14 dní leží v postýlce chlapeček, vyplivne dudlíček a řekne táta, táta. A vedle v domě umře soused. Líbilo! Líbilo, pane prezidente! Přátelé, nechci vás urazit, ale nejste tak trochu idioti. Pane prezidente, a nevadí vám, že podobnou znělku měl už ten před vámi? No. Který ten? Nevadí? No. A už si vzpomínám. No, byl to docela prýma chlap, ale špatně se oženil, znáte to, no. Ale řeknu vám, kluci, chtělo by to nějakou novou. Ale no, my máme. Pane prezidente, ještě mě neznáte, dovolte, já jsem z opozice, ale víte, pro případ, že bych se já stal prezidentem... Ty šmejde, tak... co ty to dovoluješ? Prezidentem, ty chudáku, ty skrčku, nutřej. Ne, já myslel až někdy, pane prezidente, až natáhnete bačkory. Ano. Až chcípnu, tak si tu dělejte, co chcete. No, tak to pusťte. Co? No, pěkný. Pěkný, ale myslím, že by to chtělo nějaký hrdinej, důstojný text. Ale ono to už text má. Jaký? Víte, co na to lidi v hospodě zpívají? Ty kluku pito má, ty si celej táta. Ty kluku pito má, ty si celej on. Blbej jako zvon. Helejte, nebudou si ale lidi myslet, že ten pitomec blbej jsem já. Ale tak my máme jinou. Zkuste tu druhou. Poznávám to. To slyším každý den ráno na tenise. Pane prezidente, já se vsadím, že vám hned potom přinese ochranka zmrzlinu. Jak to můžeš vědět, chlape? Ty jsi vědma. Tak mě to napadlo, no. Ale nějaký text by to opravdu chtělo, to mám pravdu teda. To už v tom případku já bych věděl. Ať žije náš prezident. Ať žije náš prezident. Ať žije náš prezident. To je nádhera. Kdo jsi krásná neznámá? Nejsi ty ta Yoko Ono? Ona je krásnější než naše ústava. Ať letím v pletivu do přehrady, jestli tohle není nejkrásnější ženská na světě. Bože, ze mě snad bude lesba. Kdo jsi krásná neznámá? Nejsi ty Michael Jackson? To jsem přece já, vaše šeredná Marcelka. Marcelka! Ale to není možný. To je zázrak. Ano, zázrak ve vojenské nemocnici. Pan doktor rád říkal, holka, tobě pomůže jedině, když se vy... spodobí! A měl pravdu. Pane prezidente, my tady všichni na to čekáme, kdy to bude. Kdy, pane prezidente? Co kdy bude? No, kdy už konečně zvítězí pravda a láska nad lží a nenavísti? Tohle, že jsem řekl? Ano.
Takováhle kravina ze mě nemohla nikdy vypadnout. Přátelé, teď jsem volal ze zástupci Evropské unie s Bruselem. Nesu špatné zprávy. Představte si, že nám Čechům chtějí zakázat naše víno. Ne. Naše ženy. Ne. A náš zpěv. Už si ani nevrzneme. Jestli k tomuhle dojde, tak vám řeknu, co udělám. Půjdu do Bruselu. Všichni půjdeme do Bruselu. Lehnu si tam na zem a budu kopat nohama. Lehneme si na zem a budeme kopat nohama. Všechno tam rozbiju a zapálím. Všechno tam rozbijeme a zapálíme. A teď přijde to nejhorší. Nechtěl jsem na to sahnout, ale teď je ta chvíle, abych to řekl. Nebudu si ho držet! Nebudeme si ho držet! Je to naše tajná zbraň! Dovedete si představit, jak bude vypadat Brusel, když si ho 10 milionů Čechů nebude držet? Svět pozná, co je česká tsunami! Víno nám můžou zdražit! Ženy nám můžou zakázat! Ale zpěv nám vzít nemůžou! Kukuru, ano, přátelé, Češi a Moraváci budou zpívat, i když bude všechno v prdeli. Hej, hola, Morava, Slezsko, Romsko i Česko, táhneme na brud.